No vidíš, Vimik? No zvedni se. No. Jo. Tak Zkus to. druhý Vimik. Dolů. Já se bojím. Ne, to ti nedělej. Ale my jsme to si dělali. A ne, Tety. Teďka by už to švihla více. Tak nahoru Vimik jsem myslel, že uděláš. Jo? Ne? Ale já nahoru to nikdy neuměla. Ale jsme si jo, kdysi v lese mezi dvěma ne, stromama to dali nemůžeš takhle, ne vůbec. Jo, to jde i tak, když Ale už já vím, nemůžeš ale tak. to je horší. Tak já vám To je ukážu to sklopku. Nebo poté ještě pan Struchlý nám ukáže Vimik. lepší. Můj tačka to udělal ještě v 50 tež. Vím, jak normálně dělal. Ale já udělám i takové to, ten toč, ale já už se do toho nechci Fakt? pouštět. S odřeným nosem, že? Tady to. S odřeným nosem už se do toho nechceš pouštět, co? Ne, já nevím. Ty ale máme jiné skladní. Fakt? A jak mám dát ruky tak? Ne, normálně jen je, ne? Tak? No. Spodu. Tak se pustíš, ty musíš růst ze spodu. Jo? Dobré, Dobré. ale řetízek. Já jsem to když Já už si tak moc ne... Toč, dívej se, co tam má za raburdi za sebou. No ty stromy, ať se za to nezahakneš. Co chceš udělat? Toč. Ještě jednou ten vymyk, ale teďka už opravdu Jo, tak jo. švihem. Tak jo, pojď gymnasticky. Ty ani, no. Jak chceš? Holky, věřte mi. Jo. Věříte mi? Jo, věříme. No, výborně.